Já zrovna poslouchám náš pořad Blízká setkání, teď právě s mou milou kolegyní Adélou Gondíkovou. Tak pokud třeba taky rádi posloucháte Blízká setkání, nevím, jestli třeba v autě, nebo z webu, nebo takhle z mobilu, jako podcast, tak nám třeba můžete poslat hlas v anketě Podcast roku v kategorii Veřejnoprávní rozhlas. Hlasovat můžete do 6. června na webu podcastroku.cz. Adéla i já vám předem děkujeme. Mějte se hezky, buďte zdraví a poslouchejte.